Já vás tedy vítám, vítám vás v Národní knihovně. Zkusili jsme tuhle akci udělat v těchto prostorách, uvidíme, jestli to je dobře nebo špatně, možná by nás pak zajímala vaše zpětná vazba. Je to vlastně největší prostor, který máme k dispozici v Národní knihovně. Bohužel jsme zde limitovaný únikovým východem, proto zde nemůže být více účastníků a bohužel ten prostor není bezbariérový. Čímž se omlouvám všem, pro koho byl problém vyjít ty schody, ale výtah je nefunkční. A vzhledem k tomu, že jsou to prostory, které jsou před revitalizací, tak v tuto chvíli se tady ani žádné úpravy dělat nebudou. Já budu mít zde krátký úvod a potom postupně předám slovo dalším přednášejícím. Určitě je možné se už během i těch přednášek, pokud budete se na něco chtít zeptat, tak se ptejte, abyste to nezapomněli. My jsme vlastně tým, který připravil tento workshop, tak vzniknul díky tomu, že v Národní knihovně se nám podařilo vytvořit novou oblast institucionálního výzkumu DRKVO, nebo DKRVO, ono to není DRKVO, 040 s názvem Oblast propojená otevřená data. A tento výzkum můžeme řešit od letošního roku až do roku 2028. Náš tým je složen z kolegů z Národní knihovny a samozřejmě s námi spolupracují i externisté. V případě, že byste v budoucnu se chtěl někdo do našeho týmu zapojit, určitě je to možné, stačí se nám ozvat. Určitě hledáme lidi, které tato problematika zajímá. Já vám teď krátce přečtu, to nechci mluvit z hlavy, to bych si nepamatovala, jaké jsou cíle našeho výzkumu, tak my bychom měli identifikovat a zhodnotit existující standardy a technologie propojených dat, provést analýzu konceptuálních modelů, entit, atributů a jejich vztahů, souvisejících se zpracováním a zpřístupněním zdrojů, jejich podchycení v existujících i vznikajících standardech s ohledem na možnost opakovaného využití dat, zejména v knihovnách, dalších paměťových institucích a u dalších aktérů knižního trhu. Měli bychom doporučit nejvhodnější přístup pro jejich integraci a využívání v českém prostředí. Druhým cílem je, že bude proveden výzkum, jak propojená data přispívají k lepšímu poskytování knihovních služeb a zlepšují uživatelský přístup k informacím. Měli bychom provést analýzu existujících řešení propojených otevřených dat v paměťových institucích. A třetím cílem je, že ověříme možnosti sdílení dat o dokumentech mezi různými aktéry knižního trhu. Tam bychom měli zahrnout výzkum úplnosti a kvality dat o dokumentech, identifikaci překážek a vytváření doporučení pro zlepšení interoperability a kvality. Měli bychom provést analýzu existujících zásadních a důvěryhodných slovníků na národní úrovni vhodných k propojení s platformou pro sdílení dat. Vzhledem k tomu, že ten výzkum je pětiletý, tak si myslím, že cíle jsou určitě náročné, ale přece jenom máme dostatek času, aby jsme je dokázali řešit. Já jsem si na začátek, nechci tady být přednášejícím, který vám bude vysvětlovat propojená otevřená data, ale říkala jsem si, že bych přece jenom nějakou definici použít měla, takže jsem vzala definici z našeho terminologického slovníku, že propojená otevřená data jsou vzájemně propojená strukturovaná data, která jsou publikovaná na semantickém webu v souladu s metodou propojených dat a která zároveň mohou být volně a opakovaně užívána a dále šířená kýmkoliv za jakýkoliv účelem bez technických a legislativních omezení. Já jsem si tady včera nechala večer vygenerovat AI, vlastně, co pro nás ta
propojená, otevřená data mohou znamenat, tak já bych chtěla jenom říct, že to určitě nebude ten obrázek, vy ho vidíte nalevo, ale bude to ten obrázek napravo. A já věřím tomu, že se nám to společnými silami povede. Otevřená data, vlastně to už se budu opakovat, měla by být přístupná všem, a to nejenom nekomerční sféře, ale i komerční sféře. A propojená data už jsem vysvětlovala. A vlastně případy nebo příklady formátů propojených dat je buď to formát BibFrame, nebo například schéma s formátem BibFrame stojí Library of Congress a za schémou OCLC. Jak vlastně vypadá současná katalogizační praxe v České republice, tak my v tuto chvíli používáme výměnný formát MARC 21, a to jak pro bibliografické, tak i autoritní záznamy. Používáme katalogizační pravidla RDA ve verzi original a dále používáme české metodiky a interpretace pravidel a formátů. Je potřeba si uvědomit, že MARC 21 je používán výhradně knihovnickou komunitou a je nesrozumitelný pro okolní svět. A tak to je potřeba k tomu formátu přistupovat, a proto si myslíme, že v dnešní době je opravdu důležité ten formát změnit. Co chceme tedy změnit, tak chceme přejít z výměnného formátu MARC 21 na formát propojených otevřených dat. V tuto chvíli se přikláníme k formátu BibFrame. Přikláníme se proto, protože za formátem BibFrame stojí Library of Congress. A Library of Congress v září oznámila, že do formátu BibFrame přišli již v srpnu. Stále budou vystavovat data jak ve formátu BibFrame, tak ve formátu MARC 21, takže pro nás to neznamená, že bychom si od nich nemohli přebírat záznamy ve formátu MARC 21, ale myslím si, že jakmile přešla Library of Congress, budou postupně přecházet další národní knihovny. V tuto chvíli BibFrame používá už Švédská národní knihovna. Řada dalších národních knihoven je ve stádiu přechodu, takže my určitě v tuto chvíli nejsme žádným průkopníkem ve světě. Řekla bych, že jsme se spíš připojili na chvost a budeme rychle se snažit dohnat ostatní národní knihovny. Dále je potřeba změnit katalogizační pravidla RDA Original a je potřeba přejít na katalogizační pravidla RDA Official. To budeme muset asi udělat co nejdříve, protože RDA Original budou platné pouze do roku 2026. Zároveň je potřeba provést revizi současných českých metodik a interpretací. Vlastně ten náš výzkumný tým už definoval, kterými problémy je potřeba se zabývat. Na prvním místě jsou to určitě vícesvazky, dotisky, seriály, autority a určitě ještě přijdeme na další problematické věci. Zároveň si uvědomujeme, že je potřeba změnit i kooperativní systém katalogizace a současný systém, kde vlastně nějakým způsobem umíme velice rychle vytvořit záznamy na beletrii, ale i tak uvidíme, nebo možná uslyšíme v těch dalších přednáškách, že i to se nám někdy nedaří, že například v některých případech, když je to velice žádaný titul, tak i 5 dní zpoždění je problematické pro ostatní knihovny. Chtěli bychom vlastně ten současný systém nahradit větší spolupráci s nakladateli,
Vytváří se zde registr českých knih, kde předpokládáme, že budeme metadata přebírat od nakladatelů. I proto je nutné se zabývat těmi více svazky, protože pokud budeme chtět přebírat metadata od nakladatelů, tak se musíme v některých případech určitě přizpůsobit jejich praxi, protože oni se určitě nebudou přizpůsobovat naší praxi. A cílem je, že bychom chtěli přejít, a zde jsem použila větu, kterou použila autorka švédské studie od cataloging ke katalinging. V češtině by se to dalo říct jako od katalogizace k vytváření propojení. My jsme si dali za úkol v naší skupině, že bychom třeba mohli slovo katalogizace přestat úplně používat. Já jsem slíbila Michalovi Denárovi, že to tady řeknu a uvidíme, jestli se nám to podaří. Určitě ta změna bude náročná, ale já bych se toho úplně nebála. Kolegové byli na návštěvě ve Švédské národní knihovně, kde teda již BibFrame používají, a myslím si, že pro nás zrovna Národní švédská knihovna může být inspirací, že to lze udělat. A když si to dobře promyslíme, tak by se to mohlo i podařit. Jaký je za nás tedy navržený postup přechodu na propojená otevřená data? Jako první bylo potřeba vystavit datasety Národní knihovny jako otevřená data. To už se nám podařilo v roce 2023. Byla to aktivita, která tady v knihovně běžela od roku 2012. Nyní již víme, jak na to, takže v případě, že by někdo potřeboval poradit, jak to udělat, a jeho zřizovatelem je Ministerstvo kultury, tak máme pro něj návod. Zároveň jsme naše datasety skatalogizovali do Národního katalogu otevřených dat, a to pod tou nejširší licencí CC0. Uspořádali jsme v roce 2023 webinář Katalogizace a propojená data. Ten jsme pořádali ve spolupráci se SKIPem Česká republika. Podařilo se nám v roce 2023 vytvořit novou oblast institucionálního výzkumu, a zde velké poděkování patří zejména Národní knihovně, že vlastně umožnila, a poté Ministerstvo kultury schválilo i novou oblast výzkumu. Kolegové navštívili v letošním roce Švédskou národní knihovnu, myslím si, že ta návštěva pro nás byla velice důležitá. Zároveň v Národní knihovně proběhla už interní diskuze k propojeným otevřeným datům, a to díky Báře Drobíkové, která pro nás připravila velice, velice pěkné materiály. Zároveň jsme navštívili Finskou národní knihovnu v letošním září, a Finská národní knihovna, bych řekla, že řeší hodně podobné problémy jako my, nejenom, že chce měnit formát, chce měnit i knihovní systém. Zároveň chtějí také, nebo oni už vlastně nyní metadata od nakladatelů přebírají, a přišlo mi, že máme s nimi spoustu společných aktivit, takže si myslím, že i oni mohou být pro nás vzorem. Říkali jsme si případně, že bychom je mohli například pozvat do Prahy příští rok, jestli by si pro nás oni nechtěli připravit některé materiály, protože jsou určitě ne o pár kroků, ale o celou řadu kroků před námi. A náš výzkumný tým pod vedením Báry Drobíkové zpracoval studii, která se jmenuje Standardy a technologie propojených otevřených dat. Mohou nám propojená otevřená data a jejich standardy pomoci řešit problémy současné katalogizační praxe v České republice. Pokud se budete chtět studii přečíst, tak vyjde v příštím čísle časopise Knihovna, a mám pocit, že vychází v prosinci, že vyjde.
A kdybyste chtěl někdo vědět dříve, tak nám napište a my vám pošleme ten článek před druhou korekturou. Zároveň jsme tedy uspořádali tento workshop a já jsem velice ráda, že jste všichni dorazili, vidím, že nás tady je hodně a ohromné poděkování patří všem mým kolegům, kteří tady s tím workshopem pomáhají, ať už je to natáčení, ať už je to připravený catering a další služby a za to ještě jednou děkuju. Zároveň je svoláno jednání pracovní skupiny pro jmenné zpracování dokumentů. To proběhne 3. prosince. A měli bychom tedy co nejdříve přejít na RDA Official. Napsala jsem si tady nejpozději do roku 2026. V příštím roce bychom měli vybrat zdroje slovníky ontologie pro vytváření propojených dat a zatím jsme si tady v Národní knihovně dali termín, že bychom chtěli přejít do formátu BibFrame nejpozději do roku 2028. Samozřejmě ten plán, nebo zvažujeme to nyní tak, že i když přejdeme do formátu BibFrame, chtěli bychom i nadále produkovat záznamy ve formátu Mark 21, pokud to bude možné. A já tím pádem děkuju za pozornost a jestli se chcete někdo na něco zeptat, tak se ptejte. Jinak předám slovo Báře Drobíkové, která si pro nás připravila už odbornou přednášku, která se jmenuje Jak implementace propojených dat ovlivňuje katalogizační praxi v zahraničí. Tak dobrý den, já doufám, že mě uslyšíte i vzadu. Já se jmenuji Barbora Drobíková, pracuji jako vedoucí oddělení Centrálního knihovnicko-informačního systému pro Univerzitu Karlovu. Spravujeme systém ALMA pro všechny univerzitní, nebo tady naše knihovní dílčí knihovny na univerzitě. A zároveň tady jsem členkou toho výzkumného týmu, jak ho představila paní magistra Lenka Meixnerová. Mým úkolem je vás tak nějak uvést do toho, jak se vlastně formáty propojených dat používají nebo implementují postupně v zahraničních knihovnách. První, co pro vás jen tak spíš pro odlehčení, jsem připravila takový malý kvíz. Do kvízu se dostanete buď tak, že si oskenujete ten QR kód, to nevím, jestli půjde úplně zezadu, anebo když už máte nějaké přenosné zařízení, tablet nebo notebook, tak můžete jít na adresu gosocrative.com, bude to po vás chtít pokojíček, room a tam napište link 2024. Mělo by to fungovat, doufám. Takže můžete mezi tím si zkusit maličký kvíz na téma propojená data v knihovnách. Tak, propojená data, propojená otevřená data, předem tak nějak bych chtěla avizovat, já ty věci v tuhle chvíli nebudu pořád říkat propojená otevřená data, spíše využiju to kratší spojení propojená data, ani třeba formáty propojených dat, vlastně to všechno by se dalo použít v té oblasti implementace formátů propojených otevřených dat v knihovnách, ale pro to zkrácení budu používat spíš jenom propojená data. Ale obecně budeme v té naší práci směřovat k co možná otevřeným datům, i když ne vždy to půjde a tímto se také určitě v rámci našeho výzkumného týmu budeme zabývat. Jak vlastně vznikla tahle iniciativa v rámci knihoven v zahraničí, co všechno k tomu vedlo, bych vám ráda tedy představila v této přednášce a ukázala vám i nějaké další nebo už probíhající projekty aktuálně v zahraničí. Ta tendence přejít na formáty propojených dat z těch běžných markovských formátů v knihovnách trvá již tak 10 až 15 let. Vlastně od té doby, co Tim Barnes-Lee představil
svoji představu semantického webu propojených dat, své principy propojených dat v roce 2006, tak od té doby vlastně už se knihovnická komunita v zahraničí zabývá tím, zda by to byla cesta pro implementaci vlastně i pro knihovní data. Těmi knihovními daty já mám v tuhle chvíli zejména na mysli metadata ve smyslu bibliografických autoritních záznamů, a toto nemluvím o datech, třeba o uživatelích v tuto chvíli nebo něco podobného. Mluvíme o těch datech bibliograficko-autoritních. V roce 2008 si knihovna Kongresu nechala vypracovat pracovní skupinou zprávu, která se jmenuje anglicky on the record, dá se to přeložit jako o záznamu. A ta je poměrně rozsáhlá, jejím cílem bylo zhodnotit využití formátu MARC v knihovnách pro všechny ty potřeby komunikace záznamů a podobně. A můžete si samozřejmě tu zprávu přečíst, je běžně dostupná, nicméně to, co asi z ní trčí, je, že už tehdy v podstatě konstatovali, že MARC je postaven na starých technikách programování z 60. let 20. století, to všichni vlastně víme, ten MARC má kořeny v 60. letech, je využíván výhradně v prostředí knihoven, jak už řekla i kolegyně Lenka, je často nekompatibilní s dalšími systémy, a to vlastně je něco, co té knihovnické komunitě potom brání v komunikaci informací s širším okolím. A vlastně na jednu stranu v knihovnách vytváříme poměrně kvalitní a důvěryhodná data. S tou důvěryhodností se v oblasti právě propojených dat ještě často potkáme, ale zároveň ta data nějakým způsobem tomu širšímu okolí jaksi ne tak úplně dobře nabízíme. V roce 2011 na základě této zprávy knihovna Kongresu vyhlásila iniciativu, kterou nazvala BibFrame, což je zkrátka Bibliographic Framework, nebo rámec pro bibliografické informace. A v rámci této iniciativy začala vznikat ontologie a formát se stejným názvem BibFrame na bázi modelu RDF. Vedle toho vlastně probíhá víceméně paralelní iniciativa, o níž asi všichni dobře víte, a to je vznik pravidel, katalogizačních pravidel RDA, jejich implementace. A v roce 2012 první americké knihovny vlastně zkusily využívat katalogizační pravidla RDA. Byla to tehdy ta verze Original, která je dostupná dodnes přes nástroj RDA Toolkit. A ta katalogizační pravidla navázala na teoretický model, který byl zveřejněn ve studii, kterou asi všichni dobře znáte, studie FRBR. RDA tehdy implementovala vlastně model FRBR a FRAD a tím se snažila nějakým způsobem vnést v život tento přístup ke strukturaci bibliografického univerza. RDA Official, další, řekněme, verze pravidel RDA, také už dnes dostupná přes nástroj RDA Toolkit, implementuje návazný model IFLA-LRM, já o tom ještě budu mluvit, a představuje určité scénáře implementace propojených dat. To je další vlastně iniciativa v tom zahraničním knihovnickém světě, dalo by se říct. A další určitě neopomenutelné aktivity, je potřeba zmínit, jsou aktivity OCLC, i když mnoho našich knihoven s OCLC žádným způsobem nespolupracuje nějak blíže, tak určitě je důležité mít nějaký přehled o tom, co oni vytváří, protože mají poměrně velké výzkumné oddělení a jejich výzkum a návazné studie a výzkumné zprávy, které zveřejňují zdarma na webu, si myslím, že určitě stojí za pozornost. Tady jsem jenom dala takový nástin toho schéma BIPX, je vlastně extenze ontologie schéma ORG, kterou OCLC vyvinulo a implementovalo do svého WordCat katalogu, nebo iniciativa virtuálního souboru autory, který určitě všichni znáte, předmětový heslář FAST, převedla do propojených dat a další projekty. Trochu teorie. FRBR. Asi tu zkratku znáte, funkční požadavky na bibliografické záznamy vyšla v roce 1998 a na to navázaly další modely FRAD, FRSAD a my tomu všemu říkáme rodina modelů FRBR a na to tedy navázala pravidla RDA. Po zkušenosti
s implementací těchto modelů do i různých projektů, databází a podobně, zejména zkušenost s extenzí CIDOC-CRM, což je ontologie pro muzeální objekty, která nesla název RBROO, protože to byl objektově orientovaný model, tak vedla k vytvoření konsolidovaného modelu, který byl vydán v roku 2017 a jmenuje se, nebo nazývá se IFLA-LRM. Tehdy se vlastně jako odstoupilo od toho FR názvu a z různých důvodů to má zkratku IFLA Library Reference Model, protože vlastně za těmi modely stojí pracovní skupina v rámci federace IFLA. IFLA-LRM jakožto model je už tím základní strukturou pravidel RDA Official. Když bychom si to nějak přiblížili prakticky, ty základní VEMI entity, které znáte jako dílo vyjádření provedení jednotka z modelu FRBR, zůstávají i v IFLA-LRM. Přibývají tam ale jiné entity, které dříve třeba nebyly definovány nebo byly definovány v různých těch dalších modelech rodiny. A jsou tam takové zajímavé nové přístupy k definování atributů, atribut reprezentativního vyjádření je celkem zajímavá záležitost a podobně. Takže stojí určitě za pozornost a pokud budete rozumět IFLA-LRM, budete rozumět RDA Official. Jo? Tam v zásadě ty věci jsou spolu velmi úzce spjaty. Yes. Já jsem taky kdysi na jednom fóru, taky takovém knihovnickém, zaslechla, že FRBR je již mrtvé a že vlastně se tím nemusíme zabývat, že to byla taková jako přeháňka nás, teoretiků. A myslím si, že právě nástupem formátu propojených dat do knihovních dat vlastně teprve ty modely, nebo ten model IFLA-LRM najde jistého naplnění. Ono využít tu strukturovanost, síťovost toho modelu v současných markovských záznamech není úplně možné. A vlastně ty benefity toho modelu nebylo úplně zřejmé, nebo nebylo možné jako sledovat v těch běžných záznamech. Takže myslím si, že teprve příchodem těchto nových formátů, jako je třeba BibFrame, se můžou tyto benefity začít ukazovat. Tím chci také povzbudit k nějakému dalšímu studiu těchto modelů. Ten MARC je, my ho vnímáme jakožto plochý jako formát, který vytváří nebo který podporuje vytváření nějakých plochých záznamů. Já když si to tak uvědomím, tak určitě za těch 60 let, co se MARC používá, nebo prostě vlastně nastoupila automatizace do knihoven, určitě jsme významně pokročili, co se týče třeba tvorby autoritních záznamů. Jo. V tom se udělali určitě ohromné pokroky, je to velký benefit pro správu dat, ale když si to tak uvědomíme, tak co se týče bibliografických záznamů, tak tam jako k žádnému velkému rozvoji vlastně nedošlo. On vlastně ten Mark jenom přenesl ten katalogizační lístek a tu jeho podobu, tu jeho plochost do databází. A v zásadě nějak větší benefit v tom vlastně nenastal. V mnoha případech dokonce bych si troufla tvrdit, že jsme udělali trošičku ještě krok zpět nebo stagnujeme. Jo, tak to je i další důvod, který já si myslím, prosím vás, to je můj osobní názor, že nazrála doba z těch formátů vlastně ustoupit a zkusit hledat formáty jiné, které lépe podpoří nutný kontext, síťovost informací, které bychom rádi našim uživatelům prezentovali. Co se týče toho modelu, tam je důležité si uvědomit, nejde jenom o tu strukturu, o ten model IFLA-LRM, o jeho entity, atributy, vztahy a podobně. Myslím si, že je fajn také přemýšlet o tom, že ten model nebo ta studie IFRBR byly postaveny na velkém uživatelském průzkumu, na tom, jak se vlastně uživatelé chovají a jak vlastně používají naše data z knihoven. Takže ten model je vlastně velmi nadizajnován, jak se dneska moderně říká, je velmi user-centered design v podstatě, protože opravdu vznikl na základě reálných výzkumů uživatelského chování. A na základě těch výzkumů byly definovány určité takzvané uživatelské úlohy, které nejdřív zněly jenom najít, identifikovat, vybrat, získat, ale IFLA-LRM do toho přidává ještě další úlohu a ta se nazývá, nebo já to tak překládám, proskoumat, je to v angličtině explore.
A když si přečtete v té studii, co se tím vlastně myslí, tak znamená to prozkoumat zdroje pomocí vztahu mezi nimi a tím prozkoumat zdroje v kontextu. A například tuhle uživatelskou úlohu si myslím, že ty běžné markovské formáty nám jako úplně neumožňují nabízet, když to třeba implementace propojených dat je opravdu prostředí, které tuto uživatelskou úlohu velmi dobře splní. Já v tomhle kontextu taky ráda říkám, nebo se ptám i svých studentů, protože učím na UISku, taky tady tyto předměty, možná mě znáte z prostředí UISku. Jaký je vlastně rozdíl mezi daty a informacemi? Ráda se na to ptám vždycky, co si myslíte, že jsou data a co si myslíte, že jsou informace? Jaký je mezi tím rozdíl? A myslím si, že data jsou prostě nějaké strukturované údaje a informace, ta data nesou tehdy, když ta data dám do nějakého kontextu a přinesou vlastně tu informaci, stručně řečeno, a myslím si, že to je zrovna teda, to jsou propojená data, která tuto výtěžnost těch informací z dat vlastně umožňují. Tak. Naplnění uživatelských potřeb podle toho modelu IFLLRM, jenom to zhrnu, síťové prostředí těch formátů propojených dat nebo ta síťovost, to umožnění různorodých směrů, vazeb, nejenom paralelních, asociativních, ale i třeba taky hierarchických. To je strašně důležité pro právě nabízení určitého kontextu dat a přinášení informací. Ty systémy propojených dat, jejich dalším ohromným benefitem, a nesmí se na to zapomínat, je možnost té inference a připojení zdrojů zvenčí, obohacování dat z různých dalších i neknihovních zdrojů. A to všechno je vlastně, to všechno můžeme vidět i zatím za tou úlohou prozkoumat, která je v to IFLLRM definovaná. Tady jsem si dovolila ukázat, to je vytištěný, nebo jak se to řekne, oskenovaný, vyfocený z obrazovky RDA toolkitu implementační scénáře pro ta nová RDA. Ono totiž, když se bavím zběžně s knihovníky o tom, že bychom vlastně měli nějakým způsobem něco změnit v té naší vlastně běžné katalogizační praxi, tak se často setkávám s názorem, ale to v pravidlech není. Jo? Tak ono, když se podíváme na ta nová RDA official, podíváme se na třeba implementační scénáře, jak samotný ten tým, který zatím RDA stojí, jak vlastně předpokládají, že se RDA dají uplatnit jakožto pravidla, tak vlastně hned na prvním místě je scénář propojená otevřená data. To znamená, že si myslím, že samo o sobě už musí být možné ta RDA v tomto prostředí prostě využít a použít, že by, jinak by to nedávalo úplně smysl. Samozřejmě jsou i jiné scénáře, které třeba my jsme teď tak, myslím, někde na úrovni toho mezi BC nebo C, ale to nevadí, jo. Každopádně ta katalogizační pravidla RDA jako počítají s implementací ve formátech propojených dat. Jo. Je to prostě automaticky už tak vlastně tvořeno. Takže není to něco, co by se řeklo, ale my používáme RDA, tak nemůžeme do propojených dat. V tomto kontextu bych taky ráda spíš zdůraznila to, že katalogizační pravidla jsou budovaná na principech obecně. To je prostě obecná věc. Je to zkušenost, která vznikla už vydáním katalogizačních pravidel knihovny kongresu v roce 1941. Už tehdy ta katalogizační pravidla měla asi 950 stran nebo něco takového. Protože do té doby byli tvůrci pravidel zvyklí vytvářet pravidla na takzvaných případech. Čili jaký případ máme, jak vypadá nakladatelská úprava knihy, tak budeme tvořit záznamy. A ono to bujelo, vznikaly nové a nové paragrafy, sami to všichni dobře znáte, protože ta varieta nakladatelské úpravy je prostě ohromná. A už tehdy vlastně ti, kteří tvořili tato pravidla, naznali, že to není dobrý postup a že se musí vytvořit jisté principy, na nichž ta pravidla se budou stavět, a ty principy jsou ty, které jsou ty primární, jo? Jsou ty hlavní. Ty paragrafy jsou potom jakási ustanovení, která vychází z těch principů.
Proto také třeba byla uspořádána pařížská konference v roce 1961, už tam byly definovány nějaké základní principy. A ACR1 z roku 67 už jsou stavěná na principech a tak dále. Mně je jasné, že ta praxe si jisté konkrétní případy a jejich vysvětlení vyžaduje. Já na tom nejsem jinak, když pracuji s katalogizačními záznamy, často mám tu tendenci, ale... A to samozřejmě pak vede k nějakému bujení pravidel, interpretací a nabalování nových a nových nějakých paragrafů. Je to mechanismus, s kterým musíme počítat, nedá se mu asi úplně vyhnout, ale když budeme aplikovat jakákoliv pravidla katalogizační, i ta nová, i ve formátu propojených dat, je vždycky dobré si vlastně uvědomit, že zásadní jsou ty principy, pak teprve ty paragrafy. A ta nová katalogizační pravidla RDA, aspoň tak já tomu rozumím, tak to čtu. Když byste se do nich podívali, vlastně vám moc těch paragrafů už ukazovat nebudou. Tam už se jako úplně nedozvíme všechny rady, jak něco přepsat, obsat, zapsat, co zapsat a podobně. Ta pravidla jsou postavená vyloženě strukturně na bázi modelu IFLALRM. Hovoří o tom, jak postupovat, když budu identifikovat jednotlivé instance entit, jak je mám propojit, nebo můžu propojit, jak je vhodné je propojit, co je vhodné zaznamenat, jak o tom rozhodnout a podobně. Zajímavý v těch nových pravidlech RDA jsou také koncepty a jenom některé z nich agregáty diachronní díla. Je tam mnoho dalšího nového, stojí určitě za naši pozornost. A nicméně ta nová katalogizační pravidla, tak jak už budou představována, tak vlastně to nejsou taková ta pravidla, jak známe, paragrafy, zákoníky jako jednotlivých bodů, je to spíše jakési prostředí, ve kterém se pohybuju trošičku síťově a pracuje se s entitami, s instancemi entit a jejich identifikací. Je to všechno srozumitelné zatím? Nemáte nějaký dotaz? Dobře. Určitě zajímavá další oskenovaná obrazovka z RDA Toolkitu, s jakými metodami záznamu se vlastně v těch nových pravidlech RDA počítá, když se podíváte zaznamenání pomocí nestrukturovaného popisu, to je taková naše velká oblíbená záležitost v bibliografických záznamech, zaznamenání v nějakém strukturovaném popisu, zaznamenání identifikátorů a zaznamenání IRI, je tam napsáno. IRI je typ URI, jednoznačného identifikátoru zdroje, což je vlastně základní princip propojených dat, že každý objekt, každá entita, každý vztah mezi objekty má své URI. A v těch nových katalogizačních pravidlech RDA, prostě pokud je to možné, pokud na to máme nástroje, pokud na to máme prostředí, tak můžeme zaznamenávat jenom pomocí, oni to nazývají IRI, IRI je jenom, to zase technikové asi spíš řeknou líp, je to typ URI prostě a jenom povoluje jinou znakovou sadu, ale dejme tomu, dá se říct URI. Tak. Když se podíváme na to, jak jsou ta katalogizační pravidla RDA, ta nová, ona se teda neliší od těch původních, postavená na těch principech, a podíváme se na to, zda ty principy nějakým způsobem jsou odpovědí nebo umožněním implementace propojených dat, tak určitě na prvním místě, tak jak jsou katalogizační pravidla RDA míněna a chápána, je takzvaná vstřícnost potřebám uživatelů. To je prostě na prvním místě, a vychází to zase z toho modelu IFLALRM, který je postaven na uživatelských potřebách. Takže to je to, s čím my bychom měli pracovat, když ta pravidla používáme, je vstřícnost potřebám uživatelů a podpora jejich potřeb, jejich úloh, nalézt, identifikovat, vybrat, získat, prozkoumat. Těch principů je několik, jo, ale já tady jenom vybírám ty, které se tak jako hodně vlastně blíží tomu, těm propojeným datům, efektivnost nákladů. Celkem zajímavá věc. Pravidla jsou budována s tou premisou, že bychom měli vytvářet záznamy co možná efektivně. To znamená tak, abychom využili co nejširší výměnu dat. Ono se to samozřejmě děje i dneska v těch markovských formátech, zase to jako nechci říct, že ne. Nicméně, když si uvědomíme, jak se používají markovské formáty, tak
Je to teda moje zkušenost, možná vaše je trošku jiná, ale záznamy se zejména kopírují tou formou kopikatalogizace, pak se záznamy různě opravují, doplňují, překládají, různě upravují do nekonečna a vlastně ta efektivita tam zase tak vidět úplně jako není, protože prostě i s tím záznamem skopírovaným se jako nějak ručně poměrně dost pracuje. Tady samozřejmě si hned kladu otázku, jak nám to změní propojená data. Je to samozřejmě náš úkol to nějak jako zjistit, vymyslet a tak dále. Flexibilita. Další princip. Metadata by měla fungovat nezávisle na formátu, dejme tomu i knihovních systémech, měla by být vhodná pro použití v různých prostředích. A tady zase implementace propojených dat je určitě něco, co k tomuto principu víceméně konvenuje. Ale samozřejmě chci zdůraznit a nechci vás vyděsit, určitě je důležitá i kontinuita. To znamená, my musíme počítat s tím, že máme nějaká, jak se říká anglické legacy data, máme prostě data, která se s náma nesou. V současnosti máme prostě miliardy bibliografických, opravdu bez nadsázky po celém světě, miliardy bibliografických záznamů komunikovaných ve formátech Marku. Takže to určitě nemůžeme zahodit, to samozřejmě nesmíme, naopak se musíme snažit to nejvíc, co nejvíce integrovat do těch nových formátů. To je jasné a určitě nechci, aby to vyznělo jako tak zahodíme všechno, co máme a budeme něco tvořit jako úplně novýho. To nejde. Mezinárodnost. Další princip, který je v těch RDA jaksi založen, nebo na nich jsou RDA založeny tak. RDA si s tím velmi i chlubí, chtějí být mezinárodní. Nechtějí být závislí na jazyku, nechtějí být závislí na angličtině, tak jak to vždycky bylo u ACR, nechtějí být závislí na písmu a podobně, na formátech. A jak tu mezinárodnost vlastně jako dodržet, že jo? To je v té běžné katalogizační praxi samozřejmě těžké, pokud mám záznamy nebo dokumenty v různých jazycích, v různých písmech, jak to udělat. A tady zrovna mě napadlo napsat Wikidata, více o tom budou kolegové mluvit, mnohem zasvěceněji, ale nástroj typu Wikidat, nástroj postavený na propojených datech, je něco, co nám tu mezinárodnost může nádherně jako zajistit. Jo, tím, jak vlastně jsou tam objekty definovány jednoznačným URI, a to, jestli to má label v arabštině, češtině nebo v jiném jazyce, nechci říct, že je jedno, není to jedno, ale všechno to dokáže propojit a komunikovat. Ty další principy vybírám, vztahy mezi entitami, zajištění vztahu mezi entitami, zajištění takzvaného běžného užívání a praxe, což je zase jakýsi odkaz na mezinárodnost, různá písma, různé uživatelské komunity. Musíme počítat s tím, že naše data používají různé komunity a mělo by to být tak nastaveno, že ty různé komunity prostě ta data použít mohou. To byla pravidla RDA, takže nějaká vlastně iniciativa, která běží, která s propojenými daty počítá. A vedle toho iniciativa BibFrame. Vracím se k BibFrameu. Dalo by se říct, že je paralelní k RDA, nebo tak toto já tomu rozumím, což je ale také často kritizováno, protože BibFrame, jak se vyvíjí, tak se jako nějakou dobu vyvíjel jako vedle RDA, ne tak úplně ve spolupráci, abychom si nalili čistého vína. Na základě toho vznikl model BibFrame, který asi znáte, a on je v základu jednodušší než ten IFLRMOG, protože ty základní entity se tam dělí jenom na tři skupiny, dílo, instance, bych to teda přeložila v tuhle chvíli, nevím, jestli můžu si dovolit říct provedení, tak jako IFLRMOG a jednotka. Je tam odkaz, BibFrame už má celou svou prezentaci webovou se vším všudy. Tady ten základní model vznikl vyloženě, si myslím, byl to jakýsi pragmatický přístup implementace, protože když si uvědomíme ty IFLRM entity, dílo vyjádření provedení jednotka, tak mnohdy jako rozlišit mezi dílem a jeho vyjádřením není úplně snadné. Jo, třeba v případě kartografických dokumentů. Jo, tam jako rozdíl mezi dílem a vyjádřením vám vlastně nikdo neřekne, jakou moc, jak to vypadá. Jo. U těch textových zdrojů nebo hudebních, tam je to krásně vidět, ale jsou i typy objektů, informačních zdrojů, kde to rozlišení mezi dílem a vyjádřením není úplně snadné jako lidskou hlavou pochopit.
Zároveň v těch knihovních databázích, abychom rozlišovali tyto dvě úrovně, tak ta detailnost toho popisu by musela být opravdu poměrně ohromná, takže si myslím, že to bylo spíš jako pragmatické rozhodnutí, že dílo a vyjádření, tak jak to znali tehdy tvůrci vlastně z FRBR, srazili, když to tak řeknu, do jedné entity dílo, pak k ní přidali entitu instance, což je v podstatě rovnocenné k provedení a jednotka je tedy ten fyzický jeden nosič. Nebo i třeba elektronický, ale ten koncový. Bibframe je obecně v tuto chvíli docela šířeji adaptován. Ono totiž i RDA má svoji ontologii, RDA, RDF. Jsou země, které používají, které nemají rády Bibframe a používají vyloženě tu RDA, RDF ontologii s nějakými svými úpravami, ale ten Bibframe je obecně šířeji adaptován v tuto chvíli, nebo pokud si tak můžu dovolit říct. Byl tvořen na bázi jako zkušeností z fondy knihovny kongresu. To je nutno říct, je to prostě to hlavní těžiště, takže když je ten Bibframe implementován potom v jiných zemích, tak je nutné tam dodefinovat určité vlastní třídy, vztahy, vlastnosti podle toho daného prostředí, čili třeba pro naše české prostředí samozřejmě nelze to vzít tak jako jedna ku jedné, ale budeme tam muset nějaké věci dopracovávat. Tady mám ještě dole, mám to teda na dalším slajdu, ale to nevadí. Bibframe byl už implementován v různých projektech, už v té verzi 1.0, čili s tím základním modelem dílo instance jednotka. A projekt ShareVDE, který určitě stojí za sledování, byl prvním, který se snažil ten Bibframe použít v takové opravdu pro velmi široký ekosystém. A na základě toho oni zjistili, že jim tam přeci jenom stejně něco chybí a dodefinovali si entitu Opus. A na základě této entity máme nově v Bibframe 2.0 entitu Hub. Takže to je jenom ještě jako, nebo třídu Hub, to ještě jakoby k tomu chci doplnit, že vlastně ta zkušenost dílo instance jednotka vlastně nakonec nestačí ani v tom Bibframe a máme tam něco nového. Ten hub jako má trošku jinou definici rozsah než dílo s IFLLRM. Je to něco jako super dílo, jestli znáte někdo tento koncept od Julia Pitty, ale do jisté míry by se dalo říct se zavřenýma očima, že hub je vlastně dílo s IFLLRM, dílo z Bibframe je vlastně vyjádření s IFLLRM, pak máme provedení instance jednotka jednotka. ShareVDE, takže vidíte, že to je v pohybu, jo? Ono se to vyvíjí, jo? Také se to nějakým způsobem testuje a hledají se lepší cesty a podobně. ShareVDE je projekt, který, nebo je to ekosystém celý, je to rodina knihoven, které se zapojily do tohoto projektu, založila ho soukromá firma, jestli se tak dokážu říct, Casalini Libri, je to takový dodavatel italský, který i podporuje každoroční organizaci workshopu Bibframe Workshop in Europe. A Casalini Libri vyvinula editor Jay Cricket, který tedy není volně dostupný a je k dispozici právě těm zapojeným knihovnám, které používají různé svoje systémy. Jo? Tam je to nezávislé na systému a přes tento editor vlastně spravují centrálně entity v tomto jejich celém ekosystému propojených dat. A tady vlastně narážím asi na myšlenku, že implementace formátu propojených dat není jenom přechod z Marku do Bibframe v jednom knihovním systému a v druhém knihovním systému, ale spíš je to vlastně přechod myšlenkový k tomu, že budeme mít nějaký společný ekosystém dat, ke kterému budeme přistupovat nějakým způsobem pomocí třeba nějakého editoru přes různá API propojení a tak dál. A vlastně ta data budeme spravovat společně, a teď tím myslím knihovny společně, různé knihovny společně v nějakém centrálním sdíleném prostředí. A jde to, jo, funguje to, protože třeba zrovna ShareVDE je už příklad toho, kde se to testuje.
zapojenými knihovnami nejsou nikdo jiný menší než knihovna Kongresu, Švédská národní knihovna, mnoho amerických knihoven z univerzit. Jo, jsou to ohromné knihovny s velkými fondy, které určitě nemohou budovat své báze na zelené louce, ale mají za sebou prostě miliony záznamů, které nějakým způsobem se snaží v tomto prostředí komunikovat už ve formě tedy propojených dat. Dalším projektem, který si tady dovolím zmínit, je tvorba, společná tvorba editoru Synopia. Zase tam budete mít odkaz potom na nějaký popis, co je Synopia. Je to editor pro správu právě propojených dat v knihovnách. Podílela se na něm zase několik univerzit. V tuto chvíli to má ve správě Stanfordská univerzita ve Spojených státech. A byla podpořena, tady tvorba toho editoru byla vytvořena v rámci projektu LD4P v rámci Mellonovy nadace. Už i toto se běžně teda v tuto chvíli používá, ty knihovny, které jsou tam zapojeny, vlastně používají tento centrální přístup k datům a jeho správě ve formě propojených dat. Zajímavé jsou určitě projekty, které se snaží zhodnotit práci s autoritními záznamy versus práci, které by se dalo říct, která by se dala nazvat jako management identit. Zajímavé jsou výstupy projektu PCC ISNI. PCC je Program for Cooperative Cataloging, ISNI je mezinárodní standardní identifikátor jména. Je to velká databáze jednoznačných identifikátorů osob v kreativním průmyslu, snad znáte ISNI. A i existují studie, které vlastně nějakým způsobem se poučily tady z tohoto pilotního projektu, protože budeme-li mluvit o implementaci propojených dat a vytváření nějakého společného ekosystému, tak asi terminologicky přeskočíme z autoritní kontroly na management identity a nebo management identit a v podstatě jsou tyto výsledky pro nás jako dost důležité. Určitě je důležité sledovat projekty OCLC, tady bych ráda vyzdvihla projekt Pasáž, který už je tady uzavřen, byl to nějaký pilotní projekt, práce v sandboxu ve Wikibase a využití Wikidat. Podílelo se na tom zase několik desítek knihoven velikých, znám některé lidi, kteří se na tom podíleli a opravdu ten projekt přinesl velmi praktické rady k tomu, jak implementovat formáty propojených dat do knihovních dat nebo do knihovních bází, tedy v různých zemích. Na co tak přišli, to jsem se snažila tak nějak zhrnout celými větami. Takže důraz při práci s propojenými daty se klade důraz přechodu vlastně od těch nějakých textových řetězců k jednoznačné identifikaci. Zrovna nedávno jsem přišla na to, že se změnilo záhlaví Univerzita Karlova přírodovědecká fakulta katedra biochemie na Univerzita Karlova katedra biochemie a Univerzita Karlova přírodovědecká fakulta katedra biochemie jako to. A tyto se změnilo nám to samozřejmě záhlaví v tom knihovním systému. Jo, a to jsou věci, které jsou vlastně z hlediska managementu identity jako dost nepodstatné, že on ten label je nepodstatný. Podstatné je ten identifikátor. Další věc, využití identifikátorů, které vlastně nevznikají reálně přímo v knihovních systémech, jako jsou DOI, ORCID. Jo, to jsou významné identifikátory, které poskytují stabilní jednoznačné odkazy na konkrétní entity napříč různými systémy, různými platformami. Využití Wikidat jakožto nástroje pro správu identit, protože nabízí kolaborativní platformu pro shromažďování identifikátorů a v rámci tady toho projektu se velmi osvědčil. Stírají se hranice. Jo? Při implementaci propojených dat se zcela setřou hranice mezi tím, co my chápeme jako bibliografický záznam a jako autoritní záznam. Právě se přechází k něčemu, čemu se říká správa identit. Je to správa identity osoby, korporace nebo organizace, události, díla, cokoliv vás napadne. Jo? A stírají se nám tady hranice, už se to nerozlišuje, ale pracuje se s nějakým vlastně správou identit těch jednotlivých objektů a instancí entit. A jaká je budoucnost, aspoň tak, jak oni to vidí na základě tady těchto svých projektů? Budoucnost vidí v tom, že musíme vytvářet kolaborativní data, data obohacená právě i z externích zdrojů, která jsou zaměřená
uživatelsky, vytvářet uživatelský ekosystém řízený principy propojených dat a podporovaný platformami typu Wikidata. Musíme počítat s tím, že na těch datech, do těch dat a do jejich tvorby se bude zapojovat široká komunita, jistý vlastně forma crowdsourcingu, a bude to hrát čím dál tím důležitější roli při obohacování těch dat. A my musíme jako knihovny vyvinout určité strategie, jak toto kolaborativní prostředí, jak s ním pracovat, jak zajistit kvalitu svých dat, jak vlastně dodržet tu svoji důvěryhodnost těch dat a současně přijmout to, že se pohybujeme ve velmi dynamickém a kolaborativním crowdsourcovém prostředí. Takže to je takový přehled toho, vlastně, co se děje z oblasti standardizace, jak se ty standardy v tuto chvíli vůči propojeným datům vlastně vyvíjejí, s čím se počítá. A teď bych vám ráda ukázala i praktické projekty, zase si je můžete potom z prezentace sami prohlédnout mnohem podrobněji, než to udělám já. Abyste viděli, jak se vlastně už ty projekty projevují a ty různé implementace v různých zemích, nejde jenom o Spojené státy, kde samozřejmě je to hnutí, řekla bych, nejsilnější, ale máme tu už mnoho reálných instalací, jestli se dá říct, v Evropě třeba. Takže Francie, tady vám doporučuju, je to krásný portál Data BNFR. Tady jsem si našla v rámci toho portálu něco k Václavu Havlovi. V tom portálu se vlastně vyhledává v rámci různorodých zdrojů, nejenom úplně jenom francouzské národní bibliografie. Dohledáte si tam zdroje k tomu, samozřejmě, co bylo napsáno o Václavu Havlovi, co napsal Václav Havel, ale dorazíte také k tomu, že tam jsou informace o divadelních hrách, které od Václava Havla byly ve Francii inscenovány i třeba v době, kdy tady byl komunistický režim a kdy on vlastně byl tady ve vězení, tak tam vlastně najdete zdroje, které popisují přesně ty inscenace, režiséry těch inscenací a podobně. Třeba tady, jo, nebudu s tím teď zdržovat, ale je to tak. Určitě se na to podívejte. Velmi zajímavý projekt Meta Belgica, moc se mi to líbí, teď nový od roku 2023. Královská národní knihovna v Belgii spolu s dalšími institucemi federálními v Belgii tvoří, vlastně vidíte, shared entity management infrastructure, infrastrukturu sdíleného managementu identit a entit. Podílí se na tom Královská knihovna, Královské muzeum a tak dál, tady jsou ty instituce vidět. A opravdu je to něco, co už jako reálně v tuto chvíli běží. Nelze opomenout Švédsko. Švédsko je evropský tahoun v implementaci BibFrameu. Mají svůj souborný katalog Libris XL, který už je tedy tou implementací propojených dat. Švédové jsou taky ti, kteří třeba na těch workshopech k BibFrameu opravdu mají důležité poznatky, přednášky k tomu, jak vlastně reálně s těmi formáty pracují, a jsou v tomto určitě hodně napřed. Tady jsou odkazy na další aktivity OCLC, myslím si zajímavý nástroj Meridian, když se k němu knihovny připojí, zase je to nějaký nástroj pro sdílený ekosystém správy identit a entit v rámci tedy katalogu WordCat. Je to možné vyzkoušet, podívat se na to, stojí to za to. Představili ho teď na jaře 2024. Jak už jsem zmínila, editor Synopia je obecně dostupný editor pro správu propojených dat. O nějž si lze si zažádat o přístup do toho sandboxu Synopie. Ten sandbox má adresu stage Synopia. Jo, než se to tam dokroužkuje, jestli se to dokroužkuje, tak dalším určitě stojí za pozornost Marva. Synopia tedy vznikla v rámci Milanovy nadace, to Synopia. To znamená
nějaká, já to asi neřeknu dobře, ale když se malovalo na zdi, třeba i v kostelích, tak ti malíři používali jakou hnědou barvu, aby pro ty fresky, které tam chtějí namalovat, tak aby vytvořili jakou sketch a potom to teprve přemalovali. Jo? Tak synopie je název pro tu, pro tady tu sketch té fresky. A oni tím vlastně chtěli říct, že toto je nějaký preliminary, nějaká úplně první pokus o to, jak vlastně takový editor budovat pro potřeby propojených dat. A je to pole, které se může dál rozvíjet na základě, a teď tím myslím teda knihoven jakožto uživatelů, to nějakým způsobem dál táhnout, rozvíjet a podobně. Na tom dalším odkaze najdete všechno o synopii, včetně toho, jak se tam přihlásit, návody, jak tam pracovat. Je to moc hezky udělané. A já se podívám, jestli už jsem. A už tam jsem. Jo, je to tedy. Tohle je prosím sandbox, takže v sandboxu můžeme dělat různé lotroviny. Není to žádná ostrá verze, nicméně ty knihovny, které používají synopii už jaksi v produkčním prostředí, jako produkci, tak mají svoji vlastní tedy instanci, která je zase webová a už tam skrze ní tvoří svoje ostrá data. I knihovny, já jak používám Almu, tak právě knihovny, které používají Almu, tak vlastně mají jako editor synopiu, přes API se to propojuje a vlastně vytváří si data už propojená a posílají si to do knihovního systému vlastně online. V synopii se a la BibFrame tvoří záznam nebo se spravují ty entity způsobem tak, že je tam opravdu záznam pro dílo a záznam pro instanci a potom teda také pro jednotku. Takže jsou tam různé šablony, člověk si tam může vytvořit vlastní šablony a většinou používám ty jejich, protože není jako potřeba nějak víc. Potom vlastně máte, třeba takto vypadá záznam díla a jeho instance, tak to tam potom se pracuje s nějakým editorem vyloženě, jak se vlastně opravuje nebo upravuje ten údaj. Je to poměrně rozsáhlé, je to napojeno na tu službu Library of Congress, idlog.gov a tak dál. Stojí určitě za vyzkoušení. Marva je editor, který je tvořen na půdě knihovny Kongresu. Marva je prosím pospátku Evrem, což je Henriette Evrem, je ta, která vlastně vytvořila Mark, takže na její počest v podstatě vytvořili tady editor, který se jmenuje Marva. Marva je zase v demo verzi dostupná přes web. Odpoledne v jednom workshopu, když na to všechno bude příznivá situace, si vyzkoušíme Marvu. A zase tam se můžete dostat i bez toho, že byste někde žádali o přístup nebo něco takového. I k Marvě existuje poměrně rozsáhlá dokumentace, návody, takže se s tom člověk může proklikat docela dobře sám. A co vlastně dneska a v České republice, možná jste se někteří z vás setkali s tím, že existují takové projekty, já jsem si to přeložila jako entifikace, že už v markovských záznamech se přidávají podpole 0, podpole 1 s určitými ury z externích zdrojů. Myslím si, že na tom bychom se třeba mohli i v rámci České republiky domluvit, jestli jak tato podpole používat a z jakých zdrojů třeba tam ty ury už mít. Je to zase celkem dobré pro nějakou budoucí migraci nebo konverzi, spíše v tomto případě do formátu propojených dat. V rozhraní Discovery systému už se dnes využívají různé takovéto nástroje, které obohacují data. Znáte to možná z různých Discovery rozhraní, že po kliku na autora si můžete otevřít třeba údaje z Wikipedie, z Wikidat a podobně. Nebo z GeoNames, taky často používají, zejména v zahraničních katalozích. Pokud my si ale sami záznamy obohacujeme v tuto chvíli z nějakých externích zdrojů, tak ta komunikace je většinou problematická mezi námi, právě tím, že jsou často omezené i znakově je pole 520-505, takže ten výsledný efekt zatím není takový jako zřejmý, jak to může být potom při proměně i toho prostředí. Můj čas se chýlí ke konci, tak jsem si dovolila takový osobní poslední slide, co dál.
Když kliknete tady na tu adresu, tak to je vlastně, pokud já najdu svůj myš, stránka, kterou vytvořil Tim Berners-Lee k propojeným datům 27. července 2006. Jo. A to je vlastně první, mně se to otevřelo u mě pro jistotu, tak já vám to tam přetáhnu. Jo, je to taková ta známá stránka, kde on vlastně definuje principy propojených dat. A 27. července 2006 mě bylo přesně 30, jo? Což mě jako těší. Tak já si říkám, že třeba k 50 nám můžeme třeba u nás dostat ten bitframe. Tak jo, děkuju za pozornost a těším se na diskuzi. Tak já velice Báře poděkuju a my se teda budeme snažit. Teď nevím, jestli jste dobře spočítala. Padesátinám, no. No, k padesátinám, to je asi teda dřív než ten rok 2000. Jo, to je, tak aspoň trochu. Tak, nebo už to budeme mít hodně rozpracované. Jestli jsou nějaké dotazy, tak ano. Tak mám jednu otázku. V současné době se hodně hovoří o projektu CARDS. Mhm. Které jsou velikánský peníze. A přemýšlí se taky o tom, máme nějaké informace o tom, že se počítá s propojenými daty a informace? Já bych řekla, já teda asi nevím, jestli tady je někdo z projektu CARDS, ale já vzhledem k tomu, že jsem v odborné radě projektu CARDS, tak se tam na to určitě myslí a určitě já jsem i vedení projektu CARDS informovala o tom, že opravdu vážně zvažujeme změnu toho formátu a aby oni s tím počítali. Takže si myslím, že ta komunikace tady nějakým způsobem, nebo informovanost tady určitě je. Určitě ano. Tak jestli jsou ještě nějaké další dotazy? Když by vás cokoliv napadlo, tak samozřejmě během přestávek nebo i odpoledne, na to určitě bude čas. A doufám, že jsem vás nevyděsila. Teda. Ne, já myslím, že ne. Že... Ale aspoň určitě cokoliv. Já myslím... Když byste se sviděli, tak s tím samozřejmě napište. Tak jo, tak já ještě jednou děkuju a nyní bych poprosila dalšího přednášejícího Michala Denára, který si pro nás připravil příspěvek Wikidata v praxi, struktura záznamu dokumentu a knihovny a ukázky vyhledávání v datech za pomocí dotazovací služby. Příspěvek má společně s Pepou Moravcem, ale Pepu Moravce nám odvolali, takže nyní je v armádě a my ho tímto pozdravujeme a chápeme, že povinnost vlastně je důležitá a já doufám, že Michal to zvládne sám. Tak děkuju a předávám slovo. Jestli si zvládnu dát mikrofon aspoň. Tak jdeme na to. Budete mě slyšet, když budu mluvit takhle nahlas? Protože já toho tady mám i za popu dvojnásobek, tak abych ještě odpoledne byl vůbec schopen mluvit. Tak se budu snažit. Kdyby to nebylo, tak nějak dejte vědět, že mám přidat trošku na volume. Děkuju Báře Drobíkový za úplně skvělý úvod, na kterým my teďka celý ten den vlastně budeme stavět. A my, když jsme vlastně přemýšleli o tom, co na tomhle workshopu bychom vlastně vám všem chtěli sdělit, tak já za sebe jsem si to namodeloval tak, že vlastně o propojených datech slyšíte možná dekádu, ale ve skutečnosti je to pořád takový yeti. To znamená, všichni o něm mluví, čas od času se objeví nějaká stopa, nějaký stín a spoustu báchorek o něm, ale nikdo ho neviděl. A zase, jak Bára ukazovala, tak jsou nějaký dostupný nástroje.
Ale to není dost na to, aby jsme vlastně vám byli schopni ukázat reálnou práci a zasadit celou tu věc do nějakého kontextu, která je strašně důležitá podle mého k tomu, aby jsme věděli, jako co na nás čeká a co to vlastně přináší a co to bude znamenat, protože si to nedovedeme představit, protože ho neznáme, toho Yetiho. A nyní máme velký štěstí, že existuje projekt Wikidata, který, já si mu říkám, že to je vlastně taková Wikipedie, ale pro stroje. To znamená, je to přesně nástroj, který vlastně obsahuje spoustu dat. Je to největší znalostní báze na planetě, která navíc vzniká přesně tím způsobem, jak mluvila Bára, jak říkala Lenka, vzniká kolaborativním způsobem. A když se nad tím zamyslíte, tak jak je to vůbec jako možné, že vlastně bez nějakých jako vedení, bez nějakých jako někde psaných kodexů může vznikat něco takového a je to funkční a je to, někdo to vlastně provozuje i technicky, že vlastně je to zvládnutelné, tak si myslím, že Wikidata jsou přesně ten nástroj, který je skvělý použít k tomu, aby jsme se podívali na to, co to vlastně znamenají propojená data v praxi. A abyste si to potom osahali, tak je tady ta část potom po obědě nebo po obědové pauze, kde budeme trošku se věnovat těm tématům, které jsou nám blíž. To znamená, budeme se koukat na to, jak ve Wikidatech jsou zapsány nebo vytvořeny záznamy knihoven, ale budeme se dívat i na to, jak se tam vlastně zapisují klasická díla. A to všecko děláme s takovou snahou, abyste viděli jak ty editory, tak to, jak se tvoří ty záznamy a budete z toho vnímat celou tu problematiku, celý ten kontext a dokážete si na konci, aspoň my doufáme, daleko lépe představit, co to vlastně znamená, jaké to bude mít výhody, jaké to bude mít nevýhody, jestli to bude víc práce, míň práce, anebo jestli ta práce bude nějaká jiná, než jsme zvyklí dnes. Když se vlastně zamyslíte nad tím, když budeme porovnávat Mark a to, čemu říkáme propojená data, tak v Marku pořád vlastně přetrvává ta historie, kdy dříve, hodně dávno i vlastně nedávno, existovaly katalogy. Byly to knížky, do kterých se zapisovaly nějaký seznamy titulů a bylo tam napsáno, kde ty knížky najdeme. Jestli znáte jméno Růže, můj oblíbený román, tak tam je to krásně jako popsáno. A z toho potom vznikly vlastně zjednodušením trošku lístkový katalogy, takový, co známe, který probíhal ještě v 90. letech tou retrokonverzí a dneska to ještě není ani celé hotové. A ten Mark to vlastně převzal. To vlastně, že je to nějaká kartička, na tom je napsáno titul, autor a to je ta plochá struktura, o které mluvila Bára. A to, co já vnímám v Marku, jako že to vytahuje do nějakého dalšího prostoru, tak to je několik málo polí. Typicky pole, které jsou napojeny buď na nějaké řízené slovníky, řekněme pole konspektu, anebo pole pro propojení na nějaké autoritní záznamy. To znamená stovková pole, sedmistovková, 655 a tak dál. Takže když si představíte, že to je ten lístkový katalog, tak ten je vlastně jako plochej kartička, ale ten Mark k tomu přidal právě takový další rozměry, který vychází jenom z některých těch polí jako někam dál. Co je ale úplně největší rozdíl, a to uvidíte za chvíli, že my jsme, tak jak jsme psali ty lístkový katalogy na psacím stroji nebo ručně, tak podobně jsme přistupovali k tomu vyplňování toho Marku. To znamená, psali jsme hodně věcí tak, aby to jiný člověk dobře pochopil. A to mělo spoustu výhod, protože jsme se domluvili, že to některým věcem budeme takhle říkat, ale tím, jak to trvalo dlouho, tak jsme se třeba dostali k tomu, že jsme spoustu věcí zkracovali, používali jsme zkratky, tím jsme zase udělali trošku krok zpátky a ne každý tomu rozuměl. Takže jsme napsali str. Tečka, tak to víme, že všichni tady asi, že to je strana, ale někdo, když se podívá ze zahraničí, tak už nemusí úplně vědět, co to znamená str. Už se ztrácí ten kontext a takových věcí prostě v Markových záznamech najdeme víc. Tím nechci říct, že Mark je něco špatného, něco, co bych chtěl hanit. Já myslím, že Mark splnil svůj účel, ale dostal nás vlastně do situace, kdy vezměte si za 10 let zpátky, jak se změnil svět.
A my ten Mark tady máme už jako 50 let a on je pořád jakoby stejný. A vlastně zapříčinil možná trošku to, že ty knihovny si udělali správně formát pro svoje potřeby. Funguje to celkem dobře na to, co my od toho očekáváme, ale vydělilo nás to vlastně ze zbytků té společnosti, která je už dneska postavená na datech. To znamená, někdy zpátky v 90. letech to byla obrovská výhoda. Něco, co nám možná spousta jiných organizací nebo struktur za vlastně nějakým způsobem mohla závidět. Ale tím, jak jsme s tím úplně nepracovali, tak jsme se dostali trošku jako bokem. A taky to tady zaznělo, že vlastně ani nakladatelé o ten náš mark nestojí, ačkoliv komodita toho našeho zájmu je vlastně totožná, tak si nakonec vymysleli svůj vlastní formát Onyx, který se do něj podíváte, tak naopak myslím, že mnoho věcí je tam velmi, velmi inspirativních. Wikidata jako taková, tak já už budu ukazovat, ať vidíte, o čem se bavíme. Je vlastně všeobecná znalostní báze. To znamená, nepopisuje nějaký konkrétní výčet různých entit, artefaktů, ale dá se říct, že má ambici popsat vlastně úplně všechno. Celé naše univerzum, co známe, od atomu počínaje až po galaxie konče a všechno mezi tím. Což je úplně něco jinak, než my vnímáme třeba ty Markové záznamy. Tam se snažíme vlastně popsat jenom třeba konkrétní vydání nějakého díla. Takže ty Wikidata jsou daleko, daleko rozkročeny a to je samozřejmě výhoda, je to taky nevýhoda. A když si teda ukážeme nějaký příklad, jak to potom vypadá na tom rozhraní. Důležitá věc, ta moje pomocná prezentace nebo ten dokument budete mít potom k dispozici, tak teď se dívejte a jestli si to budete chtít potom proklikat, tak na to budete mít spoustu času potom později. Takže Wikidata vypadají takhle, jak říkám, je to trošku jiný koncept a jinak vizuálně zpracováno než Wikipedie. A to právě proto, protože my jako lidi jsme v tom zajímaví jenom částečně ve chvíli, kdy třeba tvoříme ty data. Ale nejsme ten primární konzument toho, co ve Wikidatech je. To neznamená, že tam nenajdete spoustu zajímavých informací, ale primárním cílem a konzumentem těch dat jsou samozřejmě nějaký systémy, který vám se potom snaží nějakým způsobem ty data prezentovat. Takže vy si samozřejmě to takhle můžete projet, zjistíte, že se to celý skládá z nějakých výroků, to je tady vždycky vlevo, říká se tomu anglicky property a má to nějaké číslo, takže to vždycky znamená P něco. Odpoledne s tím budeme pracovat prakticky, tak teď to jenom prolítnu. A potom to má nějaké hodnoty a spousta těch věcí, které tady jsou, tak jsou samozřejmě proklikovatelné. Což si můžete právě představit pod tím slovem, že jsou ty data propojená. To znamená, jak když si přečtu v knihovním katalogu George Orwell, že vydal nějaký titul, tak z 99% případů těch katalogů to samozřejmě bude taky klikatelný a povede to na autoritu anebo na díla toho autora v tom daném katalogu. Tady to ale ve skutečnosti, když na to potom kliknu, tak mi to ukáže, to tady mám otevřeno, tak mi to ukáže záznam, který se věnuje George Orwellovi. A tady to píše, že kdo je George Orwell? Je to instance čeho? Člověk Q5. Q5 je vlastně číslo ID vlastně záznamu, který popisuje člověka. Zase na to můžu kliknout a dozvím se, co je člověk. A už to začínáte trošku asi jako cítit, jo? Že vlastně můžu se tady proklikávat a bez toho, abych musel chodit v podstatě někam jinam dál, získávám to, co zase říkala Bára, zdat nějaký kontext a získáváte informace. A co je na tom úplně skvělý, že když si tady
přepnete třeba do různých jazyků, tak vidíte, že tady ty popisky jsou prostě v různých jazycích, tak stejně tak potom všecko, co je napsané u těch jednotlivých položek, jsou zase v různých jazycích. To znamená, rozumím tomu já, když je to česky, rozumí tomu někdo, kdo se na to dívá s angličtinou zapnutou, s němčinou a s dalšími jazyky. Má to samozřejmě háček, protože ne všechno je vždycky přeloženo do všech jazyků. To znamená, může se stát, že něco se ukáže třeba jenom číslem, anebo je tam popisek jenom v angličtině, nebo naopak v nějakém jazyku, kterým třeba nemusíte rozumět. Ale s tím se dá pracovat. Takže takhle to vypadá. Vidíte, že tam může být podpis, je tam pohlaví, je tam státní příslušnost. A tak si na pozadí trošku představte, jak vypadá autoritní záznam George Orwella, můžeme si ho ukázat, ale nemusíme. Ten je velmi strohý a jde nám vlastně o to říct, že George Orwell narodil se a je tam napsáno, že je to ID národní autority takový a takový. A to proto, aby my jsme poznali jednoznačně, že je to ta osoba a ten původce toho díla. A víc těch věcí vlastně se tam nezapisuje, protože taková byla praxe. Slyšel jsem příhodu, že se říkalo na školeních autorit, že to není, autority nejsou encyklopedie a píše se tam jenom to nutné. Tady naopak máte spoustu informací, které k tomu člověku vlastně můžete dostat. A zajímavý třeba je, že je tam vlastně často rozděleno, co je jméno, co je příjmení, pokud ten koncept samozřejmě funguje, protože ten nefunguje ve všech jazycích. Takže potom si můžete, a to si ukážeme odpoledne, pracovat i s tím, že se budete ptát na nějaká křestní jména a budete se snažit z těch dat něco vyčíst. Když jsme u toho románu 1984, tak ten tam existuje, má vlastně svůj záznam jako takový, jako dílo. Jsem to někde překlikl, ale je tam samozřejmě díky aktivitě spolku Wikimedia Česká republika a spolupráce s Národní knihovnou, tak postupně se tam překlápí taky báze ČNB, takže vy si tam samozřejmě můžete najít taky konkrétní vydání. A liší se to vlastně v tom, že právě tady je to instance, je to vydání, je to verze a tady vidíte, že je to literární dílo. A to všechno je spolu propojeno. To znamená, vy dokážete zjistit, v kolika třeba jazycích, v jakých různých vydáních to konkrétní dílo jako vyšlo, v jakých různých provedeních bylo zpracováno, což je zase něco, co v Marku jsme se snažili dělat. Takzvaná ta FRBRZC vlastně se snažila taky o to, aby jsme vlastně nejvíc dali to dílo a ta různá provedení jsme vlastně dávali pod něj, aby vlastně bylo jedno, jestli je to audiokniha nebo jestli je to komiks na to též. A dalo se to nějakým způsobem dohledávat a tvořit nějaké celky a nějaké struktury. Ale úplně se to nedařilo, úplně se to taky neprosadilo úplně všude, aby se to drželo jako standard. Takže takhle to vypadá, není to moc hezké. A tady vám ukážu příklad. To je úplně něco jiného, jmenuje se to Papercat. A dělá to, že to vezme z Wikidat informace a vy si kliknete na Českou republiku a vždycky vám tam vyjede aktuální informace o tom, kdo nám tady vládne. Jo, to znamená, můžete to využívat v různých jiných systémech jenom jako dílčí zdroj informace, nebo nad tím můžete postavit nějakou aplikaci, která prostě dělá takovouhle hloupost. Samozřejmě se to dá zjistit jinak. Nicméně jako příklad, myslím, že to funguje velmi dobře. Podobný nástroj se jmenuje Reasonator, si to čtu správně. A ten vlastně vezme ten záznam tak, jak je na Wikidatech a malinko ho učeše, aby byl trošku jako člověku příjemnější. Ta struktura tam najednou už je taková víc podobná Wikipedii. S tím ale, tohle je konkrétně záznam naší knihovny,
s tím, že spousta těch informací je klikatelných. Takže v případě, že si ji otevřete ještě taky v němčině, ať to vidíte, jaký v tom je rozdíl. Tak všechny informace, které tady jsou česky, tak tady jsou zasazeny do němčiny, pokud to překlad do němčiny má. A když budu Němec a nebudu vědět, co to znamená sigla, tak nemusím nic složitě řešit, jenom na to kliknu a ono mi to přehodí do Wikidat a tam vidím, že v němčině to je nějak, německy neumím moc slovíček, takže si to přečtěte sami, ale znamená to, že to je identifikátor českých knihoven, jednoznačný. To znamená, to je přesně to, že vy získáváte ty informace v nějakém kontextu. Jenom si podívejte, kolik informací vlastně dokážete získat k tomu, že ta instituce sídlí někde na nějaké adrese, bez toho, abyste museli to nějakým způsobem zkoumat. My samozřejmě všichni víme, že Česká Třebová je v České republice, tudíž je v Evropě a je v Pardubickém kraji a je v okresu Ústí nad Orlicí, ale tohle to všechno jsou informace, které, když se podíváte na vizitku, tak je tam prostě nemáte. Můžete s tím samozřejmě dál pracovat. A budeme se s tím zabývat v té odpolední části. Uvidíte, jakým způsobem všechno se dá využívat. Podle mě zajímavé je třeba i to, že tam lze vytvářet právě všelijaké různé konstrukce v těch informacích. To znamená, napíšete, že bezbarevý přístup je částečný, ale jste schopni udělat otevírací dobu tak dobře, podle mého, že vlastně pochopíte, že v naší knihovně máme sezónní a mimosezónní provozní dobu, která se liší, že je ta letní vlastně je od 1. července do posledního srpna. A tohle je věc, která se moc často nemění, ale teď si vemte, jak je tohleto složitý jako napsat jako nějak jinak. Jak když to dáte někde na web, tak když se to mění, tak si to tam musíte vždycky vzpomenout, že na konci června musíte vlastně tam jít a všude na tom webu všechny ty informace jako změnit, pak samozřejmě na 35 stránkách to uděláte a na jedný zapomenete a pak vám volá rozhořčený čtenář, že když na internetu máte napsaný, že máte otevřený dneska do 18, ve skutečnosti jsem tam přišel v 16 a už bylo zavřeno. Takže s tímhle se dá velice, velice kreativně jakoby pracovat. Zase se na ty záznamy knihoven podíváme potom jako podrobněji. Ještě vám ukážu jeden takový hodně zajímavý příklad. Tohle je nástroj, který se jmenuje Guesser a dělá to, že zase bere informace z Wikidat a náhodně vám ukáže nějakou fotografii. A vy máte za úkol tady na té mapě kliknout, kde si asi tak myslíte, že to místo je. Můžete samozřejmě si otevřít internet a zkoušet hledat někde. Já odhaduju, že to jsou nějaký Spojené státy. To já jsem se trefil, ale jsem 2166 km od toho správného místa daleko. Takže nebyl jsem příliš úspěšný a trefil jsem aspoň kontinent. Tak zkuste vy potom. Můžete si vybrat hory nebo rollercoastery, pokud jste znalec. A tohle je třeba skvělý, že jsou samozřejmě lidi a jsou nástroje, které dokážou vlastně zjistit, když vidí někde v médiích nějakou fotku, nějaké video, tak vlastně během krátké chvíle za použití takových podobných jako technik a zdrojů říct, kde to vlastně proběhlo, zkusit určit čas, protože samozřejmě, když víte, kde to je, tak se podle stínu dá třeba zjistit, kolik bylo hodin a jaké roční období bylo a tím zase dát nějakou váhu té informaci. A zase, je to jenom vlastně speciální rozhraní k Wikidatům. Nic víc, nic míň. A kdybyste chtěli získat nějakou představu, kolik vlastně těch
objektů v těch Wikidatech je, tak si můžete třeba v tomhle nástroji nechat zobrazit na mapě. A tady je jenom rádius 15 km kolem České Třebové. Jak vidíte, kolik různých bodů je tam vlastně zpracovaných. Často jsou to ulice, jo, takže tady, když na to takhle podržíte, tak vám to řekne, že to je most. Tady to je nějaký pomníček, pomník Zdeňka Horčičky, válečný, něco se stalo. Často to jsou silnice, stromy. Tak jenom pro vaši představu, my jsme město, co má nějakých necelých 15 000 obyvatel a tolikle míst tam vlastně v to okruhu těch 15 kilometrů je popsáno ve Wikidatech. A to je důsledek právě té spolupráce. Protože jsou různí lidé a různé instituce, které mají různé zájmy a nějakým způsobem ty zájmy promítají do toho, že je vlastně dávají do Wikidat. Takže byla třeba velká akce, kdy spolek Wikimedia Česká republika se snažil dostat tam vlastně otevřená data, právě kde byly informace o ulicích. Takže vy dneska vlastně můžete ve Wikidatech třeba poměrně snadno zjistit, jestli je nějaká ulice, která je v České republice třeba jenom jednou pojmenována podle potom někoho. Což je jinak poměrně těžko, nenapadá mě zrovna konkrétně, jak zjistit, z jakého nástroje tuhle informaci. Možná řeknete, že to kravina, že to je prakticky k ničemu, ale to si myslíme my, někdo na to může stavět nějaký výzkum a těch dat je tam samozřejmě jako celá velká hromada, takže vlastně i skrze Wiki data se dají právě propojovat různě informace mezi sebou. To znamená, víte třeba ID národní autority, nějaké osoby, a vy si z Wikidat můžete taky vytahat informace o tom, že o tom člověku je záznam taky třeba v Abartu a v nějakých dalších jiných databázích a zobrazit si třeba nějaký odkaz do té báze. Bez toho, abyste vlastně tyhle informace museli dávat do té své databáze. To znamená, oni se vlastně dogenerují tam v reálném čase z Wikidat. Takže když se podíváme, jak vypadá záznam knihovny, tak moje oblíbená Moravská zemská knihovna vypadá ten záznam takhle. Je to pěkný příklad, protože je tam těch věcí hodně zpracovaných. Takže tady v té první části jsou vlastně jenom popisky, jenom jakoby štítek. To je právě pro ty lidi hlavně, aby v různých jazycích, když hledáte, tak tohle je to, co se vám vlastně zobrazuje v tom vyhledávání. A podle toho, jaký jazyk máte zapnutý, tak si vlastně ten název zobrazí v tom jazyce, nebo tak, aby mu ten nativní speaker v tom rozuměl. A to může dělat samozřejmě jak Moravská zemská knihovna, protože chce, aby byla jako čitelná i pro zahraniční návštěvníky, tak to může dělat kdokoliv, koho zajímají knihovny na Slovinsku, ve Slovinsku a zajímá ho jako světový knihovny, tak má zájem, že hledá všechny knihovny, které jsou v Wikidatech a nemají popis ve slovenštině nebo slovinštině a doplňuje je tam. Může to dělat i stroj, může to dělat i člověk. Tak, když se podíváme dál, tak instance je to knihovna, ale Moravská zemská knihovna není jenom knihovna, ale je to taky nakladatelství a je to výzkumná organizace, protože je zapojená samozřejmě do spoustu výzkumných projektů. Takže je to tady napsáno. A co si myslím, že je hodně důležité v tom, zase co říkala Bára, navážu, že my si jako knihovny hýčkáme ty naše data a chceme, aby byly jako nějakým způsobem důvěryhodné, aby byly spolehlivé, tak přímo tady jako nativně ve Wikidatech je vlastně takový aparát, kde u většiny věcí můžete uvést zdroj, kde jste k němu přišli. A je to zajímavé třeba, když je někdy nějaká osoba a jsou třeba známy ve veřejném prostoru třeba několik informací o tom, kdy se ta osoba narodila, kdy zemřela, tak jsou tam prostě dvě data narození nebo úmrtí a u každého je napsaný zdroj.
A mně se teďka stalo, my máme projekt osobnosti regionu, kde smapujeme vlastně osobnosti v našem regionu, ale může do toho zasahovat i jakákoliv jiná instituce, takže těch regionů je tam celá řada. A my jsme zjistili, že ve veřejném prostoru k jedné osobě jsou už dvě data, která se dají dohledat. A ředitelka našeho muzea si dala práci, protože připravovali výstavu o té osobě a dala si práci takovou, že šla až do matrik. Někde musela fyzicky, protože nebyly zdigitalizovány a zjistila, že ani ty dvě informace, které putují v tom veřejném prostoru, nejsou správné. Takže my jsme ji opravili v té naší dílčí bázi a opravil jsem je taky ve Wikidatech a dal jsem vědět kolegům z autorit Národní knihovny, aby i tu změnu udělali tam. Takže jsme se snažili vlastně nějakým způsobem z více zdrojů vlastně tuhle informaci uvést na pravou míru a čekáme, že časem to proteče do zbytku možná toho ekosystému. A tak teď vidíte, co všecko k té knihovně můžete prostě do toho záznamu dát. Můžete odkázat na logo. To je taky úžasná věc, protože samozřejmě získat logo Moravské zemské knihovny dokážete asi velice rychle, ale protože tady to odkazuje do části, která se stará obecně o média, tak tady máte informaci taky o copyrightu. A tady je, pokud vezmete to logo z tohohle místa, tak tady je uvedeno pod volným dílem a pokud byste chtěli někam prostě to logo umístit, tak když sáhnete sem, tak vidíte, že nebudete mít problémy s nějakým autorstvím, protože tady to logo je uvedeno pod licencí jako volné dílo. A neudělal jsem nic, jen jsem si kliknul. Máte tady obrázek, to je to samé. Můžete potom tam zadávat i názvy vlastně, které jsou vztažené k tomu jazyku, který se vlastně mluví v tom místě. Můžete tam napsat, kdo je odpovědný za tu instituci. A tady konkrétně, pokud ta osoba samozřejmě musí být ve Wikidatech, a protože zase Národní knihovna se snaží do Wikidat autority dávat, tak vidíte, že pan Tomáš Kubíček tady má i ten autoritní odkaz. A my právě v těch příkladech, který budeme dělat odpoledne, tak si budeme s tímhletím hrát, až budeme hledat knihovny. Jsou tady ulice, jsou tady souřadnice, jsou tady informace o tom, kde ta knihovna se angažuje, to znamená, čeho všeho je třeba členem, jak velký fond má, jestli je bezbariérová a tak dál a tak dál. Tady bych se zastavil třeba u těch telefonních čísel. Tak samozřejmě na stránkách Moravské zemské knihovny a jakýkoliv jiný knihovny bude určitě napsáno někde, že telefonní číslo a e-mail, ale je to jenom kus textu. Vy, kdybyste chtěli nějakým způsobem s tím pracovat a potřebovali byste rychle získat třeba všechny e-maily do všech knihoven v České republice, tak takový logický zdroj by byl asi adresář knihoven. Ale v té druhé části si ukážeme, právě porovnáme si, jak vypadá záznam v ADR, jak vypadá ve Wikidatech a jak vypadá na knihovnách.cz. A tam si to potom probereme víc. Každopádně z Wikidat můžete právě získat třeba seznam všech telefonních čísel do všech knihoven. Samozřejmě to má svoje omezení, protože ne všechny knihovny jsou ve Wikidatech a to si ukážeme taky odpoledne. Ale poměrně jednoduchým dotazem řeknete, vypiš mi všechny telefonní čísla do českých knihoven, o kterých máš vlastně záznam. A dostanete sloupec název a sloupec telefonní číslo během krátké chvíle. To je něco, co, jak říkám, někdy je to možné získat, můžete zajet na Ministerstvo kultury, tam je seznam, taková excelová tabulka, kde je seznam 8000 knihoven, můžete si ten Excel stáhnout a můžete to tam samozřejmě probrat, ale to úplně není to, co chci ukazovat, protože vy s tímhletím můžete nějakým způsobem dál pracovat. Můžete to prostě použít v nějaké aplikaci a nemusíte brát statická data, když Moravská zemská knihovna změní telefonní číslo
a někdo u nich si nezapomene změnit to i ve Wikidatech, tak samozřejmě ta změna se tady projeví okamžitě a tím pádem vy s ní můžete živě pracovat, to znamená i vám se to změní v tom nástroji, který budete používat. Tak, rychle. Tady jsme si ukazovali ty lidi, tak tady třeba u muže nějakého, tady mám právě to jedna osoba z těch našich regionálních osobností. Teď to nevidím, jo. Takže když já bych chtěl editovat, tak to vlastně vypadá takhle. Já tam nepíšu konkrétní hodnotu, ale to pole je napojeno vlastně na strukturu v těch Wikidatech. A já když napíšu muž, tak mě tam už vyjdou vlastně nějaké nabídky a nějaké možnosti. A tady vám ukážu, že s tím je někdy trošku patálie, protože ve Wikidatech je tenhle muž nějakej a ta entita se jmenuje dospělý člověk mužského pohlaví a je tam důležitá informace nepoužívat s položkou pohlaví P21. To znamená, to není ten správný muž, pak je taky muž. A to je člověk mužského pohlaví a ten se naopak musí s tou property P21 používat, to je ten správný muž. Takže není to úplně vždycky úplně jednoznačné a jednoduché. Pak je tam úplně nejvíc muž. To je prostě pohlaví. Jako, a zároveň to samozřejmě drží nějakou hierarchii, takže vy tady vidíte, že co to vlastně je, kde vlastně v tom stromu toho života vlastně se pohybujete, v kterým patře. A pak je tam ještě jeden manža muž. Což je vlastně, čeština v tomhle je krásná, že vlastně muži říkáte v různých kontextech různě, teda stejně, ale znamená to různé věci, takže to tady znamená manžel. Což v angličtině vůbec neřeší, protože tam je husband a man. Takže tohle je specifický problém některých jazyků. V tom příkladu máte potom i ženu vlastně toto samé. Jak když jsem si vlastně začal s Wikidaty hrát, tak jsem měl docela velký problém pochopit, když vlastně vytvořím úplně nový záznam, to tady jen takhle otevřu novou položku, tak v tom, jak je to strašně jako obecné, tak vy tady napíšete nějaký základní věci do toho popisu a pak vlastně je to tabula rasa a můžete tam přidávat ty vlastnosti a ty hodnoty. A mě vždycky jako trošku trápilo, že vlastně jsem nevěděl, které z těch hodnot jakoby vybírat, protože jsem to neměl jako jak pochopit, jak uchopit, tak existuje nástroj na to Gradle, který dělá něco, co znáte z katalogizačních editorů. Vlastně udělá takovou šablonu. Se to pomalu otvírá, tak já zrovna vezmu, když to otevře, konkrétně knihu. A ta vám vlastně zase trošku upraví to rozhraní a vypíše vlastně jenom ta pole, říkejme tomu pole, která jsou relevantní k té dané entitě, kterou vlastně vytváříte. To znamená, když vytváříte člověka, tak vám tam vypíše nějaký seznam, když děláte knihovnu, tak vám tam vypíše něco jiného a vám to vlastně pomáhá v tom postupně tam ty informace vlastně jakoby dodávat a nebýt úplně jako ztracený, jak jsem byl já ztracen, když jsem se to snažil jako nějak pochopit, tak jsem to dělal tak jako náhodně, že tak člověk, Q5, pak jsem šel na to pohlaví, pak jsem vzal jeho křestní jméno, jeho příjmení a postupně jsem to tam jakoby dodával a ono to celkem funguje, ale časem se dostanete jakoby do úzkých, protože na něco samozřejmě zapomenete. Něco poměrně důležitého, která u takového běžného záznamu by být mělo, tak vás to prostě jako nedotrkne, nenapadne vás to, že by to tam být mělo. Takže takhle vypadá upravený vlastně formulář, ale trošku zjednodušený, zmizí ty věci takhle na stranách, aby vás to nemátlo a postupně tady vyplňujete. Takže zase ten štítek, to je jedna z mála volně tvořených jakoby věcí,
ale tady už si vlastně vybíráte, jestli to je literární dílo, psané dílo, nevím, jaký je v tom rozdíl. Tak a tohle si vlastně představte, že vlastně tvoříte ten záznam z takových jako drobečků nebo atomů a skládáte je vlastně jako dohromady a dáváte ty vazby mezi ty jednotlivé díly. A ve výsledku vznikne celý ten záznam, který ale nevznikl sám o sobě, ale má vazbu na zbytek toho Wikidata vesmíru. To znamená, když řeknete, že ten člověk se narodil v Praze, tak Praha tam samozřejmě má svůj záznam a znamená to, že to nese za sebou celý vlastně soubor informací, které o Praze ve Wikidatech jsou. To znamená historický názvy, já nevím, rozlohu, počet obyvatel v nějakém roce. Takže se s tím dá samozřejmě pracovat i tak, že třeba můžete u osoby, která víte, že žila v nějakém období, a budete mít informaci o tom, kolik Praha měla v tu dobu obyvatel a jakou měla rozlohu, tak můžete to dát do nějakého kontextu. Nevím, jestli to dává nějak jako smysl, ale pro mě je třeba zajímavý, že když budu na to koukat a vím, že ten člověk žil v roce 1845, tak vím, že v té době měla Praha prostě 500 000 obyvatel. Jo, pro můj zájem, který zrovna jako teď vám neprozradím, jaký mám, ale tam by ta informace dávala smysl. Takže tohle si taky vyzkoušíte vlastně sami na sobě. Budete to sami vytvářet. A máme tady, nebo budeme tady mít spoustu jako kolegů, který, když budete chtít potřebovat, nebo budete potřebovat pomoct, tak vám tady budeme se snažit jakoby s tím pomáhat, abyste na to nebyli úplně sami. A když bude potřeba, tak tady na tom plátně vlastně ukážu nějakou konkrétní věc, která třeba bude rezonovat a bude potřeba vysvětlit víc. Tak, jak jsem říkal, že celou tuhle bázi velikou tvoří různý lidi a různý instituce a různý stroje, protože i stroje třeba doplňují na základě toho, že vy vytvoříte něco a přidáte tam nějaký identifikátor, tak on ví, že když je tam vyplněno tohle, tak by tam taky mohlo být vyplněno tohle. Typicky, když vyplníte osobu a vyplníte tam ID národní autority, tak vám tam automaticky vyběhne takový robot, který vlastně nabídne tu možnost doplnit tam spoustu IDček skrze VIAV. Bez toho, abyste to museli dělat ručně, tak to tam vlastně jakoby doběhne. Spousta těch věcí je takových poloautomatických a některé jsou úplně automatický. S tím tady má největší zkušenosti Michal Špaček, když budete se chtít zeptat, on vám to řekne víc. Tak, ale aby v tom nebyl úplně jako chaos, tak většinu těch věcí byste měli samozřejmě zadávat jako přihlášený uživatel, proto jsme vás prosili, abyste si vytvořili svůj záznam nebo svoje přihlášení. A tady je zase vidět, co se dělo v tom záznamu Moravské zemské knihovny. Takže vidíte, že tam někdo něco přidával, něco tam měnil, jestli to byl nějaký automat nebo to bylo přes to rozhraní. A když to byl člověk, tak se můžete podívat, kdo ten Venca24 je a jak aktivní na Wikidatech je a třeba čeho je jeho záměr, co tam dělá, protože může mít nějaký jako to. Tenhle tam toho moc nemá, tak se moc nedozvíme, ale vidíte třeba, kolika jazyky vládne. Tenhle se zrovna neúčastní příliš. Nebo si nechtěl vystavovat svoje informace. Takže díky takovýmhle nástrojům máme možnosti taky hlídat kvalitu těch dat. Máme ještě chviličku. Co? Ještě 10 minut. Tak vám ukážu to, co jsem sliboval. Jak vypadá ten záznam konkrétně naší knihovny v ADR, jak vypadá v Wikidatech a jak vypadá v knihovny.cz. Takže takhle vypadá v ADR. Nevím, jestli znáte ADR. Asi znáte. Chodíte tam jednou za rok aspoň. A protože to je v Alefu, tak to prostě má takovou strukturu Markovou. A tady právě máte napsaný, že třeba to je e-mail. Jenomže těch e-mailů je tam víc.
třeba nějaký obecný e-mail a e-mail na MVSku, ale nemá to tam žádný příznak, abych já strojem byl schopen poznat. Takže když budu potřebovat zjistit třeba všechny e-maily, které se týkají MVSek v českých knihovnách, tak musím vsadit na to, že to je MVS zavináč něco a budu poměrně úspěšný, ale nemusí to samozřejmě platit vždycky. Úplně v háji jsem ve chvíli, kdy tady mám XURL a tam mám v závorce napsaný, že to je online katalog a web a Facebook a databáze regionálních osobností, protože to tam takhle můžete zapsat takhle nebo úplně nějak jinak. Stejně tak jako u těch telefonních čísel bývá často něco v závorce napsaný, a nebo to tam je za dvojtečkou, a nebo je to takhle nějak úplně jinak. A to je ta daň za to volné tvoření, že vlastně vy tam máte tu svobodu si to tam napsat a samozřejmě myslíte, že to děláte tak, že to všichni jako pochopí a člověk to pochopí samozřejmě, to v tom problém není, ale nepochopí to ten stroj a když se budete snažit, aby to pochopil, tak si uděláte úzel na myši. A taková vlastně stejný data používají knihovny CZ, to jsou vlastně ty data, které jsou z ADR, akorát Moravská zemská knihovna tam třeba něco přidává. Konkrétně tahle ta věc, identifikátor katalogizační agentury, je právě informace, která je dotažená z Wikidat. Ta v tom ADR vůbec není a na základě prostě nějakých IDček je dotažená tam odsaď. Myslím si, že tam ještě taky dávají nějaký data o sociálních sítích. To tam taky normálně v ADR není tak, aby se to takhle dalo použít. Takže pokud ve Wikidatech ta knihovna má vyplněný tyhle ty informace, tak se tady vlastně ukáží navíc. No. A takový krásný příklad toho, doufám, že to poběží, že Pepa pryč, tak se snažili vytáhat z ADR informace o tom, jaká knihovna má jaký knihovní systém. A teď koukejte na tu kreativitu. Jednomu systému se dá říct několika množnými způsoby. Takže s tímhle potom nějak pracovat v podstatě nejde. Bez toho, abyste ty data vyčistili. Takže pokud by to k něčemu mělo být a pokud by tato informace v ADR měla být použitelná, tak tam musí být roletka, ze který si prostě vyberete. Jenže, co když tam bude v roletce něco, co? Nebo naopak, nebude v roletce něco, co byste potřebovali vyplnit. Takže tam musí být zároveň nějaký aparát k tomu, jak správci té databáze dát rychle vědět, ideálně napovědět mu, že hele, už existuje taky nějaký jiný systém, nebo se přemenoval, nebo je nějaká nová verze, která používá jiné označení. Ale pokud necháme dál tu možnost vlastně vytvářet si volně, tak se nikdy z těch dat jako nedá vytvořit faceta, třeba jako je tady. To je problém. Tu siglu jsem ukazoval. Tak, a ještě si taky budeme bavit tím, že si budeme zkoušet hledat nějaký data nebo nějaký informace. Takže Pepa mi tady připravil takový dotaz, který vlastně sahá za pomocí jazyka Sparkle přímo do těch dat, které jsou ve Wikidatech. Teď to pro vás vypadá jako strašně sprostě, ale probereme to a uvidíte, že se v tom pojku už budete orientovat víc. Někdo, kdo z vás zná SQL, tak v tom možná vidí nějaké jako podobnost, tak skutečně to tak je. A my vám s tím pomůžeme a bude to takový návodný. A tady vlastně ten dotaz se snaží zjistit, jaké knihovny v 50 kilometrech od České Třebové nabízejí zdarma Wi-Fi připojení a mají otevřený sobotu, tuším. Tady se třeba můžeme podívat. Aby to pro začátečníky bylo jednodušší, tak existuje rozhraní, který se jmenuje Query Builder. A tady vy si vlastně můžete říct, zajímá mě instance, která odpovídá hodnotou knihovna ve státě Česko. Takže docela jednoduchý dotaz.
A jestli to dobře dopadne, tak nám to ukáže všechny knihovny, které jsou ve Wikidatech. Lehce přes 8 000 knihoven je v tom Excelu od Ministerstva kultury. A tady je asi 6,5 tisíce, jestli se to nezměnilo od včerejška. Chvilku to trvá, nicméně máte aktuální informace. Měl jsem to omezit počtem, to jsem neudělal, tak si počkáme. Možná se dočkáme. Tak, už jsou tady. Tam spousta knihoven, které nemají siglu, protože to buď to jsou nějaké pobočky, nebo se to jenom knihovna jmenuje, a může to znamenat cokoliv. Nicméně tady máte výsledek. Tak, ještě takový zajímavý příklad. Jestli existuje nějaká knihovna, nebo jak to tady je. Jo. Vypíše to, po jakých osobách jsou knihovny v České republice pojmenovány. Dokonce s počtem, to vidíte v tom sloupci count, takže hádejte, která je nejpoužívanější jméno, podle který se knihovny v České republice pojmenovávají, to asi trefíme. Mě teda trošku tohle ta mahenka bude pravděpodobně nějaká pobočka, takže to trošku šumí. Ale vidíte tady všechny ty jména, podle kterých jsou ty knihovny pojmenovány. Jak byste tohle dělali, kdybyste to potřebovali udělat jinak? Docela těžko. Museli byste si vzít ten Excel a ručně vyházet to, co vypadá jako jméno. Tak. Jo. A tady tohle ukáže knihovny, jejichž ředitel má ID národní autority. A tady těch výsledků je málo, protože tahle ta hodnota není úplně často u těch knihoven vyplněná, protože tím, jak se to tam třeba nalilo z té báze ADR, tak tam jsou jenom nějaké základní informace, ale ten ředitel tam často nebývá. To znamená, těch 11 knihoven jsou knihovny, které si dali práci a doplnili si to tam. Pan Jan Thon je bývalý ředitel městské knihovny v Praze, takže to už ani není aktuální osoba. Ale s tím se dá taky pracovat. Nicméně tihleti ředitelé mají ID národní autority a zároveň jsou ta knihovna jako knihovna ve Wikidatech. Takže zase taková zajímavá pomůcka, jak si prostě pracovat s daty, které máte k dispozici. Už mám končit? Tak jo, já už jsem v podstatě došel až na konec. Takže teď si dáme pauzu, jestli se nepletu, a potom se pustíme do práce. Tak doufám, že se těšíte. Tak to já poděkuju Michalovi.